V minulém dílu jste viděli, jak jsme projeli celým Norskem až na hranice Ruska, které máme v plánu překročit bez testu na COVID. A teď se dozvíte, jak náš plán vyšel. Přijíždíme do ruského celního prostoru, kde se neodvažují nic točit, a tak vám bude muset stačit informace, že nakonec nás přeci jenom pustili dál a my se tak dostáváme do Ruska nejsevernějším hraničním přechodem a máme z toho obrovskou radost. Příroda tu samozřejmě pokračuje stejnou krásou jako v Norsku, takže se kocháme. Jen cedule nás upozorňuje, že Murmansk je vzdálen 200 km, a tak doufám, že pumpa bude dřív. Po 50 kilometrech přijíždíme do města Zapolárny, kde vyměníme peníze a pak jedeme natankovat. Na neštěstí zrovna doplňují zásobníky a mě se nechce čekat půl hodiny, tak pokračujeme s tím, že na trase do Murmansku je pump spousta. Ne, není. Ve chvíli, kdy mám dojezd 24 km, to máme do Murmansku ještě 100. Vím, že to trochu kecá, ale asi nemusím zdůrazňovat, že mě čeká hodina velkého napětí. Naštěstí to vychází. Tankujeme až v Murmansku a já tak prodlužuji svůj předchozí rekord v dojezdu na nulu o 10 km na slušných 85. Bobřík za ekojízdu je můj a stálo mě to jen asi rok života, spocený trenky a křeč v gluteusu, jak jsem se snažil levitovat nad sedlem. Ale teď už je vše v pořádku, máme plnou, máme rubly a jsme v Rusku. Tak se jdeme mrknout na Aljošu. Aljoša, tak je přezdívaná socha vojáka střežícího Murmanský přístav. Je to druhá nejvyšší socha v Rusku po matce Rusy ve Volgogradu. Včetně 7-metrového podstavce měří slušných 42 metrů. Ráno jdeme na prohlídku města, hlavní cíl je místní nádraží a samozřejmě přístav, kde kotví známý ledoborec Lenin. Lenin byl spuštěn na vodu v roce 1957 a stal se jak první hladinovou lodí, tak vůbec prvním civilním plavidlem poháněným jadernou energií. Ale to už nám z technických zajímavostí stačí až a před další cestou si jdem nacpat břicha nějakou vydatnou snídaní. Po návratu k našemu ubytování se dáme na motorky, ale před opuštěním města si chci ještě sehnat hydraulický olej do spojky, protože mě už delší dobu trápí mírná netěsnost spojkového válečku a tak si ho chci při další zastávce vyměnit. Na pumpě se mi olej sehnat nedaří, ale hned narážíme na pána, který začne problém řešit. 2005, 2006, 2007. Volá, než se dovolá tam, kde by olej měli mít. Prostě Rusko. Tady není žádný problém dost velký, aby ho někdo s ochotou nepomohl vyřešit. Jedeme tedy na místo, na které nás odkázal. Za okamžik za námi osobně dojíždí přesvědčit se, jestli jsme našli místo a sehnali olej. Ale nemají zde potřebnou specifikaci a tak nás posílají do dalšího motoshopu. Tady už seženu přesně, co potřebují. Při té příležitosti procházím regály a nestačím se divit, jak šíleně přepálené ceny zde mají na snad všechny běžné servisní potřeby na motorky. 4-litrovka oleje za 6000 rublů? No nic, na výměnu motorového oleje máme ještě čas. Opouštíme tedy Murmansk a jedeme na jih směrem k Bílému moři. Kocháme se jak nezvyklou přírodou, tak nezvyklými dopravními prostředky.
Silnice jsou zde pěkné a rovné, možná až příliš. Cesta po nich ubíhá hodně rychle. Co máte na tachometru, to není problém skutečně za hodinu ujet. Z ničeho nic vidíme v dáli stát motorku na kraji silnice, takže je povinnost zastavit a zeptat se, jestli nemají nějaký problém. Zvláště v zemi, kde se tohle motorkářské pravidlo neproměnilo jen v prázdné gesto mávnutí rukou jako u nás. Vy kuda jedete? My jedeme na Sankt Petersburg. A nočujete v hoteli nebo v palatkách? No, u nás palatka, ale v Petersburgu v hoteli. Šťastlivo. Problém naštěstí žádný nemají, jen odpočívali. A tak se loučíme a pokračujeme každý po svém. Přijíždíme do města Tandalaksha, kde nacházíme zapadlý motel téměř u břehu jedné zátoky Bílého moře. Po ubytování se okamžitě vrhám na výměnu pístku ve spojkové pumpě, protože propouštějící gumička mě už značně komplikuje rozjezdy a každé řazení rychlosti. Odvzdušnění pumpy mi dělá trochu problémy, ale nakonec se to poddá a my vyrážíme ještě na obhlídku okolí. Druhý den ráno zjišťujeme, že nám pan domácí moc prostoru nenechal a celkem dost věří v naše schopnosti. Naštěstí jeho Kia neutrpěla žádné škody a my tak můžeme vesele pokračovat na jih, tentokrát k Petrozavodsku. Zhruba po 100 kilometrech nás ovšem čeká další z milníků naší cesty a to je opětovné překročení polárního kruhu. Tentokrát však směrem na jih, takže po necelém týdnu opouštíme polární oblast. O kus dál přibrzdím, abych se nadopoval kávou a můžeme pokračovat v placatění našich pneumatik. Příroda v Karelii má rozhodně svoje kouzlo, ale po několika dnech už začínáme mít pocit déjà vu. Jediné, co nás ujišťuje, že jsme nepřejeli bludný kořen a nepohybujeme se pořád v časové smyčce, jsou cedule, na kterých se snižuje vzdálenost k Petrohradu. Pak už z toho dostáváme hlad, i nádrže motorek je potřeba doplnit. Tak se rozhodují, že to vše vyřešíme menší odbočkou z této fádní cesty a trochu si zajedeme do Belomorsku. Nakrátko se změní záživnost silnic, takže se člověk i odreaguje. Sice je to zajížďka 80 km, ale co to je v Rusku? To je vlastně jako když ve středních Čechách někoho pošlete do vedlejší vesnice. No a jsme tady. Vezmu 20 litrů čistého benzínu bez biohoven za 1000 rublů a jedeme sehnat ještě něco k snědku pro nás. V centru u obchodu nacházíme stroj jednoho místního cestovatele, který dokazuje, že když někdo opravdu chce cestovat, tak stav jeho konta není rozhodující. Chce to jenom koule a umět si poradit. Po jídle se vracíme zpět na hlavní trasu a hned je to tu zase. Tady už jsme přece byli dopoledne, nebo ne? Asi se nám to jenom zdá, tak hlavně neusnout jako tenhle. Naštěstí už zanedlouho dorážíme do dnešního cíle. Petrozavodsk. Na místní poměry je tu dost draho, a tak vybíráme levný hostel. Ovšem parkování motorek nám umožní za brankou, jenom pro pohodlnější manipulaci s bagáží. Nemyslím si, že by jim venku něco hrozilo. Naopak. Recepční nás upozorňuje, že na tohle místo za větru padají kousky střechy a tak je tedy raději posunujeme ještě ke kuřácké pergole. Po ubytování jdeme k pobřeží Ladožského jezera a cestou narážíme na různé atrakce, včetně ruského kola. Na tom já jsem nikdy nebyl a tak si říkám, kde lépe vyzkoušet ruské kolo, než právě v Rusku. Dáme si jednu otočku a pak pokračujeme k přístavu, kde si při západu slunce vychutnáme večeři. Nebo při večeři vychutnáme západ slunce? Asi jak kdo.
Ráno musím sehnat motorový olej, protože už se blíží servisní interval. Naštěstí je hned přes ulici prodej na autodílu, kde koupím 8 litrů oleje za 1600 rublů, což je zcela rozdílná cena proti motoshopu v Murmansku. Za městem nacházím servis, kde nám poskytnou nádobu na vypuštění starého oleje a zbytek už zvládneme sami. Výměna oleje na dvou motorkách je za pár chvíl hotová, protože práci jsme si efektivně rozdělili. Jakmile je vyřešeno, můžeme pokračovat do Petrohradu. Dnes už se příliš nezdržujeme a stavíme jen na jídlo a na tankování. Nudná šeť rovné silnice a občasného mírného deště je zřídka přerušena. Bavíme se například nezvyklým nákladem, jako třeba cisterna, ve které se vidíme jako v zrcadle, nebo u silnice rostoucími bolševníky velkými jako malé jabloně. Po 400 kilometrech přijíždíme do Petrohradu. V některých věcech si však přijdu jako v Čechách, aspoň co se týče dopravy. V Rusku musíme hledat ubytování jinak, než jsme si mnozí zvykli. Internetoví magnáti zde nefungují, my se však neposerem a poradíme si i bez nich. Ještě před ubytováním nacházíme banku, kde si vyměníme další peníze. Naše karty totiž v Rusku nefungují, i když místním pochopitelně ano. Nedaleko banky se i ubytujeme a rovnou na dvě noci, protože zítra nás čeká velká prohlídka města, které má přezdívku Benátky severu. Byty, ve kterých jsme našli ubytování, jsou zvláštně koncipované, ale díky tomu je zde místo pro bezpečné parkování mimo venkovní prostory a tak zde v klidu necháváme motorky a vyrážíme na pěší prohlídku města. Hned před vchodem nás vítá malý park, jehož doménou je socha básníka a spisovatele Alexandra Sergejeviče Puškina. Pokračujeme severovýchodním směrem k areálu katedrály Smolny. Už po cestě je spousta památek a zajímavostí, které zpestřují trasu. Součástí smolenského areálu je i muzeum, park se sochami významných osobností ruské historie a smolenský klášter, ve kterém byla otevřena v roce 1764 první dívčí škola. Vše procházíme jen tak letmo, jinak by naše návštěva Petrohradu musela trvat minimálně týden. Přicházíme k samotné katedrále a do té jediné se podívám i dovnitř. Katedrálí si to zamíříme na západ kolem sochy Dzeržinského a zvláštních prosklených domů ve tvaru mostu k městské vodárně, která už se stala také pouze památkou či muzeem. Před vchodem do vodárny je sousoší takzvaného vodovozu, který znázorňuje, jak se v dobách před vodovodem rozvážela pitná voda. Odsud pokračujeme k břehům řeky Nevy. Jak sami vidíte, je to opravdu kus vody, která rozděluje město na několik ostrovů a ty pak ještě rozdělují desítky kanálů, které jsou splavné podobně jako v Benátkách a odtud ta přezdívka Benátky severu. My, abychom se dostali na druhou stranu řeky na Zaječí ostrov, musíme využít jednoho z mnoha mostů a zamíříme si to rovnou, i když trochu nezvykle, k mešitě. Tato mešita je zajímavá hlavně svojí polohou, protože je to nejsevernější mešita na světě. Poté se vracíme k Petropavlovské pevnosti. Tato pevnost byla založena v roce 1703 Petrem Velikým a tvoří historické jádro města. Až kolem ní se postupně začalo samotné město budovat. Pevnosti zamíříme k nedalekému kotvišti křižníku Aurora. Tato loď byla postavena mezi léty 1897 a 1903 právě tady v Petrohradě.
Tento křižník, poháněný třemi parními stroji, bojoval nejdříve v rusko-japonské válce a poté i v první světové válce. V roce 1917 na Leninův rozkaz vystřelil salvu slepých nábojů jako signál pro dělostřelecký pluk, který zahájil útok na Zimní palác. Přes most opouštíme Zaječí ostrov a vydáváme se opět směrem k centru. Procházíme přes park s názvem Letní zahrada, kde se dá opravdu ukryt v parních letních dnech před vedrem pod vysokými stromy a osvěžit se v řadě fontán. Jednou z nejkrásnějších staveb v Petrohradu je jistě chrám Kristova vzkříšení. Tato 81 metrů vysoká budova, nápadně připomínající chrám Vasila Blaženého v Moskvě, byla postavena mezi lety 1883 a 1907 na místě, kde byl spáchán atentát na císaře Alexandra II. My tady konečně při šesté návštěvě Ruska seženeme matriošku na památku a pak pokračujeme kolem Kazaňské katedrály k Zimnímu paláci. Palác byl postavený v letech 1754 až 1762 na pokyn cara Petra I. Velikého jako zimní sídlo ruských carů. Dnes je Zimní palác součástí jednoho z největších muzeí světa. Jeho značnou část zabírá tzv. Ermitáž, která byla založena roku 1764 carevnou Kateřinou II. Velikou a obsahuje 3 miliony položek, včetně největší světové sbírky obrazů. Vedlejší Alexandrovské zahrady je k vidění katedrála svatého Izáka a taky socha Petra Velikého s názvem Měděný jezdec. Dnes jsme od rána nachodili přes 25 kilometrů a přesto jsme spatřili jen zlomek toho, co Petrohrad nabízí. Ale i z toho mála musím říct, že to je zatím suverénně nejkrásnější město, které jsem navštívil. Na závěr se nám daří objevit i klasickou jídelnu, z čehož máme velkou radost. Jednak je tu levně, ale hlavně tohle je snad jediné místo, kde v takhle turistické lokalitě najdete ještě tu pravou ruskou kuchyni. Poté už směřujeme na naše honosné ubytování. Krom ledničky, televize a rychlovárky máme k dispozici i pračku, takže jsme po třech týdnech mohli zase trochu zkulturnit naše ošacení. Ráno si nepřivstáváme ani kvůli dopravě, protože je neděle a tak očekáváme slabší provoz. A opravdu máme štěstí a je tomu tak. Silnice jsou na místní poměry v podstatě prázdné. Za městem přijíždíme k mýtnici, ale na rozdíl od dánsko-švédských hranic se tady na nás nikdo nerozčiluje, ale v poklidu nám vysvětluje pro případ, že bychom to nevěděli, že máme pod závorou projet po jednom. Jediný viditelný dopad sankcí je zkrachovalý McDonald's. Sice mě napadá hned několik zemí, které by bez toho asi vychcípaly, ale Rusko mezi nimi rozhodně není. My pokračujeme na estonské hranice, ale v dálce vidíme důrazné varování před deštěm. Tak nic nepodceňujeme a jdeme do nepromoku. Přece jenom máme čerstvě vypráno. To se už během krátké chvíle ukáže jako správná volba. Dokonce v tom nejhorším musíme zastavit na checkpointu a vyčkat na kontrolu pasu před vjezdem do pohraniční zóny. Naštěstí přímo na hranicích jako mávnutím kouzelného proutku přestává a my se můžeme při čekání na kontrolu zrovna vysléct. Čekání ovšem není nijak dlouhé. Před námi stojí jen pár estonských aut vracejících se z levných nákupů z Ruska. Během půl hodiny jsme v Estonsku a jedeme se podívat na vyhlídku, odkud jsou k vidění jak hrad Herman v Narvě, tak i Ivangorodská pevnost na ruské straně, mezi kterýma protéká hraniční řeka Narva. Poté popojedeme k hradu v Narvě, kde zrovna probíhají nějaké estonské slavnosti. Thank you.
Jsme svědky toho, jak estonský proslov plynule přejde do ruštiny, ve kterém děkují svým přeshraničním přátelům. My ještě pár hodin pokračujeme v cestě a kousek pod Kalaste nacházíme kemp přímo u Čudského jezera. Stíhám se v něm vykoupat těsně předtím, než začne slušně pršet. A vzhledem k tomu, že tady se před deštěm dá schovat jenom na sociálky, jdeme raději spát. Ráno musí Marta natankovat a já, vzhledem k místním cenám, zkouším díky velké nádrži vydržet až do Kaliningradu. Když vše půjde podle plánu, mohlo by to klapnout. Zanedlouho projíždíme hraničním městem Valka do Lotyšska a dlouhé nudné rovinky si zpestřujeme zastávkou u zahrady jednoho místního umělce. Zavřený vstup respektujeme a tuhle podivuhodnou tvorbu pozorujeme jen z pozdálí. Většina z toho vypadá spíše jako nějaká halloweenská výzdoba. Až na ty čápy tamhle, ti jsou jako živí. Dnes chceme ještě navštívit centrum hlavního města, ale ve chvíli, kdy přijíždíme do Rigy, přichází jako blesk z čistého nebe brutální průtrž mračen. Trvá to jen pár okamžiků, ale jsme na kost mokří. Než se nám podaří zastavit, slejvák je pryč a nad námi modré nebe. Nezbývá, než se jít projít po centru v totálně prodojených hadrech a doufat, že to na nás nějak uschne. Procházíme starým centrem kolem Rižské katedrály, jež je celé na seznamu UNESCO. Od pohledu nejhezčí budova se mi stejně zdála ta, u které se nám podařilo zaparkovat. Je to dům Černohlavců, což byl cech svobodných německých kupců. Dále je tu muzeum sovětské okupace s velice zvláštním pomníkem, ze kterého se neustále linou nepříjemné tóny. Dalo by se zde strávit mnohem více času, ale na téhle cestě máme pobaltské státy pouze jako transitní, takže po téhle malé ochutnávce Rigu opět opouštíme a přesouváme se k další zajímavosti, která na nás ovšem čeká až v Litvě. Až jsme tu. Naštěstí jsou tyto tři země malé a vše je tady, co by kamenem dohodil. Takže ještě v podvečer přijíždíme k takzvané hoře křížů, která se nachází nad městem Šiauliai v Litvě. Na toto poutní místo přinášeli lidé kříže už od poloviny 19. století na památku obětem polského povstání. V době, kdy byla Litva součástí Sovětského svazu, bylo toto místo několikrát srovnáno se zemí buldozery, ale lidé neúnavně styčovali další kříže, dokud to režim nevzdal. V roce 1993 horu křížů navštívil papež Jan Pavel II. A místu věnoval dřevěnou sochu Krista. No dobře, jako symbol nezlomného odporu proti útlaku, proč ne? Ale slyšet, jak se z ukrytých reproduktorů ve změti křížů linou modlitby v různých jazycích, to už se zdá být trochu divné. Raději jedeme hledat, kam složit hlavu. A to se nám daří u nedalekého rybníku. Stanci postavíme na pódiu a jdeme na kutě. Ráno máme velice nepříjemný budíček. Místní cestáři mají v plánu zrovna teď a tady opravovat cestu, takže ze stanu nás vyhání hluk strojů a rozhodně tady v tomhle nehodlám ani snídat. Jedeme tedy okamžitě pryč. Míříme do Kaliningradské oblasti, kam se chceme dostat přes nedaleký přechod Sovětsk. Ovšem, jakmile k němu dorazíme, už od pohledu vše nasvědčuje tomu, že tady něco nehraje. Přechod je uzavřený pro veškerá vozidla a dá se tam a projít jen pěšky. Musíme tedy na další, který je vzdálen 130 km. I když je cesta na místní poměry skvělá, protože jsou tu dokonce zatáčky, přece jen je to dost mimo plán a já jsem nucen ještě dotankovat pár litrů předraženého benzínu, aby vůbec dojel k pumpě v Rusku. Po dalších dvou hodinách přijíždíme do hraničního města Kibartaj, kde trochu bloudíme, protože značky nás místo k přechodu vodí stále dokola stejnými ulicemi. Litevci asi nechtějí, aby někdo jezdil do Kaliningradu. Nakonec dáme hlavy dohromady, zamíříme proti značení a jsme tam. Nejdříve absolvujeme samozřejmě litevskou stranu.
Tam je všechno relativně rychlé, ale pak postupujeme do ruské části celniště, kterou si nedovolují natáčet a přesto, že prakticky z Ruska jedeme a máme dvoustupové vízum, peripetie jsou podobné jako na severu. Вам не давали вот так? Нет. Куда вы едете? Куда? Калининград. Калининград. Nakonec i tady uspějeme a můžeme pokračovat do takzvaného Malého Ruska. Jako první hledám pumpu, kde natankují zase kloudný benzín a následně zkoušíme vyhledat banku, abychom mohli vyměnit další rubly, protože z minulá nám nezbyly. Nebo 6900 dokonce, při směnárně. No ale že to byl kdo ví, jak výhodný kurz a teďka... Za 100 dolarovku dostáváme ve Sberbank víc rublů než ve směnárně v Petrohradě a i když je to značně méně než v předchozích letech, tak to považujeme za malý úspěch. Na okraji Kaliningradu zastavujeme na pumpě ve snaze doptat se na nějaké levné ubytování, ale marně. Jsme odesláni do nějakého luxusního hotelu na rušné křižovatce, což je oboje špatně. Martě se tam alespoň daří připojit k Wi-Fi a tak podle Google Maps najde několik motelů, které jedeme vyzkoušet. Já po cestě ještě ztrácím navigační telefon, který mi Martička zachraňuje. Přestávám být líný fixovat ho gumičkama a můžeme pokračovat v hledání motelu. Na první dobrou se nedaří, tady je plno, ale další volba už je ta správná, takže bereme rovnou zase dvě noci, abychom si mohli město zítra pořádně projít a prohlédnout. Ale ještě teď večer vyrazíme na menší nákup místních pochoutek, abychom se naladili na tu správnou atmosféru. Sušené ryby, nakládaná zelenina a některá ruská piva za to opravdu stojí. A samozřejmě kvás. I když nejlepší je čepovaný, teď nám musí stačit v láhvi. V televizi zhlédneme rusky mluvícího Vašuta v americkém filmu s protiruskou tématikou a na závěr naprosto dokonalý program, kde bez jakéhokoliv GDPR veřejně prezentují lidi zásadně chybující v provozu. S tímto naprosto souhlasím a zavedl bych to i u nás. Když je někdo blbec, co ohrožuje ostatní, proč skrývat jeho identitu? Ráno odcházíme na celodenní výšlap po Kaliningradu. Už 300 let před naším letopočtem založili Sambové na tomto místě osadu s názvem Pregnora. Ta byla zničena řádem německých rytířů v roce 1255 a ti zde založili na počest českého krále Přemysla Otakara II. Město jménem Královec. Když přeskočíme dalších pár století ke konci druhé světové války, zjistíme, že město jako strategické místo nacistů bylo těžce bombardováno Brity, poté obsazeno Rudou armádou a po postupimské dohodě připadlo Sovětskému svazu. Poté bylo přejmenováno podle sovětského politika Kalinina na dnešní Kaliningrad. Po vyhlášení samostatnosti Litvy se celá oblast stala exklávou Sovětského svazu a po jeho rozpadu připadla Rusku a otevřela se zahraničním návštěvníkům. Město jako takové je plné různorodých zajímavostí, které jsou stejně pestré jako jeho historie. Mísí se zde ruská, středoevropská i německá kultura a to se promítá i v architektuře. Procházíme městem od památky k památce a když už máme dost architektury, zamíříme do Muzea světového oceánu. Z časových důvodů navštěvujeme pouze venkovní expozici, ale takhle zpětně musím uznat, že to asi byla škoda. Zajímavá je názorná ukázka působení tlaku vody. Koule, která má na hladině průměr 4,5 metru, je znázorněna postupně v 6 dalších variantách při působení tlaku v hloubkách od 100 metrů po 11 kilometrů. Největší koule je zároveň expozice zvuků některých tvorů a strojů v oceánu. Ale je tu spousta jiných exponátů, například obojživelný Berijev BE-12 Čajka, dieselelektrická ponorka B-413 a mnoho dalšího.
My už se však vydáváme jedním z mnoha parků k našemu ubytování. A jak je už v Rusku zvykem, míjíme několik památníků a soch s vojenskou tématikou. Ráno s radostí usedáme na naše motorky. Ne, že bychom se tak těšili, až odsud vypadneme, ale včera jsme opět nachodili kolem 25 km jako v Petrohradě, takže dnes rádi zase posedíme. Na rozloučenou míjíme řadu zajímavostí, které jsme včera navštívili, a pak už opouštíme město. Než dojedeme na rusko-polské hranice, musíme ještě natankovat kvalitní benzín bez biosraček. Šance je to na dlouhou dobu poslední. Здравствуйте. Здравствуйте. Это пересечение границы. Кросс-бордер. Po příjezdu na hranici zjišťujeme, že tady jsme ještě větším překvapením než na severu na norsko-ruských hranicích. Rekord tohoto výletu jsou polské hranice, ne ruské. Ano, důležitá polská úřednice nechce pustit Martu přes hranice, protože nemá řidičák. O ten jsme přišli už v Petrohradě v hotelu, kde nám byl nejspíš ukraden i s peněženkou a pár sty euro. Ale až tady na hranicích do Polska to byl problém, který musela celnice řešit s naší pohraniční policií a ještě dát Martě pokutu, a to vše zabralo přes 3 hodiny. No nic, nakonec se do Polska dostáváme a jedeme navštívit nedaleké Vlčí doupě, což jsou pozůstatky Hitlerových pevností z druhé světové války. Trochu bláhově jsme si mysleli, že tady bude něco k vidění, když je kolem toho takové halo, ale nebýt několika dobových fotografií, tak často ani nepoznáme, že tady něco bylo. A když už se skutečně něco najde, tak je tam zákaz vstupu. Hitler zde strávil přes 800 dní od útoku na Sovětský svaz v červnu 1941 do listopadu 1944, kdy z důvodu postupu Rudé armády odjel do Berlína. Poté dal bunkr zničit, což se evidentně povedlo. Byl zde na něj také podniknut neúspěšný atentát známý pod krycím názvem Operace Valkýra. V jedné z nově postavených budov je také ukázka polského odboje, ale to mi přijde jenom jako pokus o vytvoření alespoň nějaké zajímavosti pro návštěvníky, kteří nejsou tak úplně zapálenými odborníky na jinak totálně zničené Vlčí doupě. S pocitem, že jedna návštěva stačila bohatě, odjíždíme najít nějaké vhodné místo pro poslední kempování na téhle cestě. Nakoupíme v Berušce a podaří se mi najít tip na levné kempování. Jmenuje se to Kemping u Chlopa a je to teda trochu punk. Míjeme se v jezeře a na záchod musíme do lesa. Za 10 zlotých máme v podstatě jen sousedy, což není přidaná hodnota, kterou bych zrovna ocenil. Ráno vyrážíme na poslední etapu této cesty. Vyjedeme od jezera do kopce ke statku, kde zaplatíme Chlopovi za kemping. Díky. Po zaplacení pokračujeme v cestě domů. Odmítám jet po hlavních trasách, protože vím, jak je tato země placatá a lidí je tu jako sraček, takže každý přesun Polskem znamená jet po rovině a v nekonečné koloně s lidmi, kteří mají vztah k řízení jako k interrupci. Po pár hodinách jízdy dostávám opravdu hlad a snažíme se najít něco, kde bychom to rychle vyřešili. To by člověk nevěřil, jak velký může být problém ve 2 odpoledne najít něco, kde nám dají najíst. A co tady žerete takhle v Polsku? Teď je všude zavřeno. Jsem fakt nečekal, že v Polsku se nenažeru. Asi se v Polsku pokoušejí zavést polední siestu jako v Itálii.
a já jim to přeju. Kdo nic nedělá, ten nic neskazí. Ještě jedeme kousek přes Německo a to je sakra zážitek. Asi jsem si za uplynulý měsíc od těchto prasáren odvykl. Nakonec se ku podivu dostáváme domů ve zdraví. Cesta to byla parádní. Za 28 dní jsme ujeli necelých 12 000 km, jejíž překonáním jsme si způsobili nespočet zážitků, viděli mnoho krásných míst a učinili několik nových poznání, které nám televize ani sociální sítě rozhodně nepřinesou. Ale jak ví každý správný cestovatel, všude dobře, doma ne. A tak ještě než vychladne motor, těšíme se na naši další cestu. Bez zbytečných tajností vám řeknu, že příště se s Martou vydáme do země, kterou už jsme v minulosti projeli, ale už v tu dobu jsme věděli, že se tam musíme vrátit a věnovat jí mnohem více času. A tak se po letech vrátíme do Turecka, které objedeme celé dokola a uděláme tak další smyčku, která povede až za jezero Van. A pokud se vám naše videa líbí, tak dejte like a odběr a zanedlouho se uvidíme u našeho dalšího videa z cesty do země, která je zvaná Bránou do Asie.